Čau lidi, a já si chci akorát, tohle bude taková lehká informačka, kdy to na tom mojem kanálu mohlo fungovat. Fungovat to tam bude tak, že vy mě napíšete natoč to a to, aby se tam na některých videí nenadávali, že je to blbost a takhle, tak mi potom napište, jestli co mám natáčet, jestli mám pokračovat v Eurotracku, no, smazal jsem ho, skrz to, jak mi tam ten brácha dává ty ability a tak dále. Třeba jestli mám natáčet Mafia 2, jestli mám natáčet Mafia 1, nebo jestli mám natáčet, já nevím, GTAčko, nebo jestli mám natáčet, já nevím co, Pexeso, to je blbost, ale chápete mě, prostě co mám natáčet. A ne jenom to, že jako v Eurotracku budu pokračovat, to jo, ale a prostě mi to tam napište, ať já vím, co mám natáčet, protože zase jsem se díval, že mě to spousta jako těch lidí navštívilo, to mě tam nadávalo, že je to plná kravina, jako že prostě to jako vymýšlím já, prostě to nevymýšlete vy, takže třeba u každého videa mě napište, já chci prostě já chci, aby si natočil, nebo já chci vidět, já nevím, GTAčko, nebo Eurotrack, no, a takhle. Takže takhle to bude fungovat. A jenom prosím, ať se na to podívají ti lidi, co mi to říkali, protože kdyby mě dali jako odběr a napsali mě do popisku třeba natoč to a to, tak já to klidně natočím, není problém, to jako, to záleží na vás, co vy chcete, na mě to nezáleží. Je to jedno, co budu natáčet. Já mám tak všechny hry už pomalu prohrát, jako, že už jsem všechny hrál. No, doufám, že už tohle bude nějak fungovat. Takže, čus.